tady je menší stromeček, který má ještě taky plno květů, starý, který mi je potřeba ostříhat. Takže my je takhle tady ostříháme, aby rostlinka měla sílu na nasazení nových květů. Tak teď, když se podíváte detailně, tak tady jsou pupeny, které ještě teďka spí. A my tím, že to ostříháme teďka, tak začneme jí zarašit, tak to tady hezky začne bujet. Tadyhle to je taková ošklivá chochvalec, větev, tak ji tady takhle ustřihneme a ty květvičky se nám tady takhle divně křížejí. Takže buď to bychom jednu mohli ustřihnout, anebo ji narovnáme pomocí nějakého klacíku. Tadyhle vedle vidíte je suchá větev, kterou pak většíma nůžkama a se pokusíme těma ustřihneme co nejníž. Tak, rostlinka na jaře obrazí a my se můžeme zase dál tvarovat, jak budeme chtít. Mám těch hortenzí tady víc. Tadyhle je další, ale ta nemá žádný loňský květy. Takže bychom ji mohli úplně nechat, ale malinko je přistříháme ty konečky, aby jsme posílili růst těch nižších květiček. Takže tady je to úplně v pohodě.